Včera jsem mluvila s vyšetřujícím komisařem policie a ten mi sdělil, že ráno odeslal můj spis ke státní zástupkyni s doporučením, aby se ve stíhání nepokračovalo, protože nebyla naplněna podmínka trestného činu, a to, že nenašli žádnou společenskou nebezpečnost. Naopak prý zjistili, že jsem pro společnost spíš užitečná. U nás pro průměrného občana legalizace znamená, že bude marihuana v každé samoobsluze a budou s tím velký kšefty a něco jako s alkoholem. Takže o čem já mluvím už asi 20 let je právě dekriminalizace, protože to je přijatelné. A dekriminalizace už může mít velmi konkrétní obsah a ten je vždycky potřeba přesně popsat. Kolik lidí podle vás si doma pěstuje soukromně konopí nebo marihuanu s účinnou složkou pro vlastní potřebu, to znamená například pro léčení? Já myslím, že podstatnější údaj je, kolik mladých lidí zkusilo, a pro mě od okamžiku, kdy to překročilo 50%, tak vlastně z té zkušenosti s konopím se stala statisticky už norma mladé generace. A to je ten moment, že když se to stalo statistickou normou, tak společnost by tohleto měla zohlednit a nevrhnout mladou generaci do situace, kdy vědomě porušuje zákon, to znamená získává jakýsi despekt tomu zákonu, potažmo despekt zákonodárcům a potažmo vlastně k celému demokratickému systému. Vlastně vzniká jakýsi mezigenerační boj, který je plný nedorozumění, který je ideologický, plný předsudků a částečně a hodně také politický. Čili jde o to vrátit se na začátek a být racionální, nepolitičtí, pragmatičtí. Proč jsi tady dneska? Já k tomu mám jednak velmi osobní důvod a pak k tomu mám takový důvod filozofický. Ten filozofický je, že si myslím, že nikdo nemá právo druhému člověku bránit pěstovat nějakou rostlinu, pokud touto rostlinou nepůsobí žádnou škodu svému okolí. A ten osobní důvod je v tom, že jsem od ledna letošního roku obviněná za pěstování a přechovávání konopí, které ovšem používám pro léčebné účely. Legalizace prostě za současné doby není možná, vzhledem k tomu, že Česká republika, stejně jako prakticky všechny ostatní státy světa, podepsaly jednotnou konvenci o drogách z roku 61 a následující dohody. Podle této konvence státy musí nějakým způsobem postihovat konopí, která je jednou z těch substancí, které jsou součástí té dohody, z toho zákazu, ale tato dohoda dává těm státům, které ji podepsali, volnost v tom, jakým způsobem si to udělají v rámci své legislativy. Ale nějakým způsobem vždycky tam musí být nějaké omezení. Proto, že třeba v Holandsku je možný systém coffee shopů a neodpovídá a ještě to neporušuje tu konvenci, protože je tam volnost jenom prodeje malém, takže ti, kteří nakupují, ty majitelé coffee shopu, kteří nakupují již ve velkém, že jo, tak vlastně už se vystavují postihu, je to takový paradox.
Takže Holandsko se bojí tohle napravit, protože to by znamenalo prakticky legalizaci. Poladíme při první, jo? Tak čau. Já si vzpomínám, před 15 lety bylo tady, a to nebyl, myslím, Marihuana March, ale tady bylo velké jamboree na nábřeží Huličů trávy a tam se hrálo a zpívalo, byla tam velká pohoda a příjemná atmosféra a u Národního divadla se prali napůl podroušení a jinak zběsilí anarchisté se skiny. A to bylo bez trávy, bez marihuany, jakoby bez drog, samozřejmě s alkoholem. Takže byl vidět ten obrovský rozdíl, co dělá marihuana a co dělá vlastně alkohol anebo ideologie. Podle mého názoru je na čase, aby společnost se zastavila a řekla, tak optimální je dekriminalizovat znamená umožnit medicínské využití, umožnit vypěstování si pro sebe a nejbližší případně okolí, jakési sdílené pěstování, prostě nesmí v tom být kšeft a peníze. No a pak je na ostatních, to jsou úplně dvě ty nejzákladnější věci. Samozřejmě, že by to mělo být doprovázeno jakousi informační kampaní, že by měla stále pokračovat jakási preventivní, výchovná kampaň, tak jako kolem všech ostatních věcí. Já vám představím paní Marii Brodskou. Je to krásná žena, má nádherný dětici a chce vám sdělit svoji zkušenost s konopím. Ale pak došli pár měsíců a řekli, že mám 6 měsíců života a že jsem silná kuřačka, tak za 3 měsíce je po mně. A to trvalo 2 měsíce a začal jsem jít na 40 horečky. Pak jsem se to konopí teprve vzpomněla, že jsem to vysadila, nasadila do foliáku a pak to někam vysadil někam jinam. A 12:30 ráno, už bylo skoro konec se mnou, tak jsem přišla, kde je ten hašiš, já nevím, jak se to jmenuje v tom momentě, že jo. Tak mě uvařili mlíko, prostě hodně z marihuany, jo. No a ráno jsem se probudila, protože už tedy předtím jsem nemohla ani polínko dřív vzít do ruky, jo. Až máme ustřít topení, topíme z kotly, že jo. Tak jsem stále tam ležela. A ráno jsem stála jako by mě v životě nic nebylo prostě. No. No, konopí se u nás, možná vás to překvapí, ale pěstuje zhruba na 16 z těch hektarech v loňském roce, ale to bude kolem 600 hektarů
opět. A je to konopí, který má technické využití. Já když jsem si procházel... Nezhuluje, ale taky pomáhá. Jakým způsobem se léčíš konopím ty, nebo proč máš ty rostlině vztah? Já jsem, když jsem vlastně dostávala infuze cytostatek, tak abych nezvracela, tak konopí pomáhalo. A na křeče, na nevolnosti, na neschopnost spát. Jasný. Měla jsi někdy v minulosti problémy kvůli tomu, že užíváš marihuanu třeba z úřady, nebo? Ne. Nikdy? Ne. Vše dobře, jak to máš štěstí. Já si říkám, že možná tím, že vlastně to naprosto veřejně sděluju. Koukal jsem, že je tam hodně léků, my jsme o tom dneska mluvili, měli jsme tu hodně hostů zajímavých. Jakým způsobem vlastně probíhá ten boj těch firm, který třeba prodávají bavlnu, prodávají uhlí, prodávají benzín nebo vyrábí léky proti lidem, kteří třeba to technický konopí chtějí protlačit? No já si myslím, že ten petrochemický průmysl tomu dal korunu už v těch 30. letech, kdy vlastně vznikl ten marihuanový zákon a ty firmy, které chtěly vyrábět vlastně papír a vyrábět různý ten DuPont, který vyráběl umělý vlákna, tak v podstatě to konopí už v té době bylo konkurent a proto vlastně ten marihuanový zákon vznikl a to konopí zakázali.